Přeji dobrý den, já vás opět vítám na mapě Gromorany ve hře Farming Simulator 2013 a já jsem teda říkal, že pokud nic jiného nenajdu, že se pustíme do sklizně, takže já jenom doběhnu tady nahoru, protože stejně budu potřebovat novou techniku na tu sklizeň. Co jsem udělal, vám ukážu hned za chviličku. Já jsem říkal, že je mi líto vyhazovat vlastně to osivo, řepky, ze sečky. No nakonec jsem to stejně udělal, protože, když se podíváte na mapu, já tady přepnu ty plodiny, já jsem osel. Tady jsem si nasel kukuřici, kterou si necháme potom na siláže. Řepku jsem teda začal si tady na to pole. A ona skoro vůbec neubývá, tak jsem ještě nesl tady tuhle tu třináctku, tuším. A pořád jí v té sečce bylo mraky, takže jsem se na to vykašlal. Ale dneska nás čeká sklizeň, tady uzrála ta pšenice. Tohle to na těch terasách, tohle to si necháme někdy na příště tu řepku, protože toho není tolik tý pšenice, tak si na to vemu malý kombajn, ale příště ho pak asi kvůli té řepce vyměním za větší, protože na téhle mapě prostě operovat s malýma strojema je spíš k zoufalství, nebo prostě není to zrovna ideální, protože ty pole tady nejsou vůbec malý. Tak já jenom teda si koupím, nechci umístitelné, chci vody, tak kombajn jsem to přešel, koupím si, mám tady samozřejmě i E512, i E514. Já teď k té 512 myslím, že není lišta, jo? Takže já se na to vykašlu. Mám tady samozřejmě teda i 524, ale na tu jaksi nemám, drobátko. Tady mám pak nějakou tu E516 dokonce, která podporuje More Reality Mod. Tak, takže já si pořídím asi tady tu hnědou E514. K tomu koupíme lištu. Nebudu kupovat vozík, sice tady byl, ale kašlu na něj, protože stejně tady není provoz a s tímhletím, s tou 4-metrovou lištou bychom se provozu vyhli. Tak. Tohle to je, myslím, že zelená, takže tahle ta by měla být ta hnědá lišta, takže k tomu koupím tuhle tu lištu. Spojíme to, lišta se mi dala jako na schvál opačně, no to se nedá nic dělat. No, ten pohled z kabiny je teda dost děsný, ale jako asi to tak holc bylo, to se nedá nic dělat. Takže nažavíme, jak se to se mnou kolívá tady, já to jsem ještě nikam nevěděl. No More Reality to není, protože to bych tam měl převodovku, jo, ale nemám, takže je to obyčejný mod, co se dá dělat, no a hold, pak ta E516 bude lepší, ale koukám, že ta lišta, já nevím, jestli je správní barvy. Jak se teda nechce se jí moc rozjíždět, koukám, asi ji vezmu tady tím kladívkem. Tak, dobrý, máme. Ten pohled mě teda popravdě jako štve, jsem zvyklý na jiný z E514, ale to se nedá nic dělat, teda myslím z jiné hry, ne z reality, prosím vás. To jsem tak maximálně viděl na videu, ale nikdy jsem v tom v životě neseděl, jo. Vy jste si nemysleli, že kritizuji, jak to někdo zpracoval, to vůbec ne. Tak, takže já jsem ještě teda moment, já tady ještě zastavím. Protože já bych měl mít stažený mod, pokud se nepletu, tak bych měl mít stažený mod Follow Me. Takže já ještě koupím vlek, aby jsme měli na odvoz. Odvoz toho. Tak, já tu mám, buď tady mám tady 8 tunu, ano, ano, 10.08, to je 8 tuna, anebo tady pak 9 tunu autovlek. Pak tady mám ještě 12 tunu. Já myslím, že můžu koupit klidně tu 9 tunu, teda tohle není autovlek, protože tady je 25, jo, takže to je
Ono to sice jako patří do té kategorie, ale rychlosti ta je 25, tak to je za traktor. Já myslím, že můžu klidně go obejít tu 9 tunu a koupíme zapřáhnu ji tady za 80 krystal, to by mělo být bez problému, si myslím, takže ten by to asi utáhl, si myslím, takže. Takže to zapřáhnu a já teď se omlouvám, možná se mi to nepodaří, protože já jsem ten Follow Me mod ve 13 nikdy neskoušel, tak doufám, že mi nápověda ukáže nějaký nabídky, protože jinak jsem ztracen a musel bych tam pak jet teda extra. Ale to uvidíme. Já tady zajedu za ten kombajn a uvidím, jestli mi to něco nabídne. Jestli ne, no tak mám prostě smůlu. No. Nenabídne. Aha, podržím kontrol, je to stejný. Kontrol, pravý kontrol, F je follow. Tak, ale chtělo by to ten distance. Takže pravý kontrol, distance 5, distance 10 metrů. Radši dáme, offset žádnej dávat nebudu. A přesedneme teda tady, omlouvám se, tam přišla SMSka. Tak a já doufám, že mě teda bude následovat, zapneme si majáček. Jo, vypadá to, že jo, takže dobrý, v pohodičce. Sice mě to sežere nějaký peníze, ale tuhle tu sérii nemám tak úplně jako kvůli zisku, koukám, kapacita nádrže je tady nějaká šílená, ale ta spotřeba asi tomu bude odpovídat, se obávám. Doufám, že jsem to nevzal moc blízko odvrat, že se mi tam nezasekne. No, to jsem... Sice tam asi trošičku ten vlek rozložil na součástky, ale... Teda jakože by to mělo nějakou velkou rychlost, se mu teda moc nechce. Jede 16, to určitě ten kombajn jel aspoň těch 25, proboha přece. No, asi jsem si nevzal nejlepší mod, uvidíme, jestli to bude sklízet a jak. Tady nám roste ta kukuřice, ale to zase bude hudba budoucnosti, to bude tak možná za dva další díly. Si hodíme siláže takový menší, samozřejmě jsem to nedal na nějaký obrovský pole, protože to bych se z toho zbláznil. Ale prostě aspoň tohleto seřezat a navozit do jámy určitě můžem. Asi to pak si pořídím nějakou Tatru Agro, konečně taky jednou to využiju v té hře. Jsem snad nikde v žádné sérii nepoužíval. Ale nechci teda to tvrdit 100%. Tak, takže projedem tadyhle vesnicí Moravany. Ta rychlost mě teda štve docela, nevím proč. To je dobrý, já když dám tady 4, tak ani to nejede na tu... zajímavé. Nic, co se dá dělat. To bych se asi musel pohrabat v těch vlastnostech a to se mi teda popravdě nechce, protože 13 mody, jak si neznám, musel bych to studovat. Jak je to tam vlastně uděláno? Tak, a teď výjimečně jede 20. Asi to je nějaká rovinka nebo co? No to jsem teda zvědav, jak to bude sklízet. Naštěstí to pole, kde kam jedem, není nějak do kopečka, takže. No a teď malinký kopeček nahoru a už to zpomalilo. Blinkry to nemá, takže teda má, ale ne. Myslím, nemá je udělaný, jako aby fungovaly. Tak, tady zatočíme u hospody. Zastavíme pana kolegu, co jede za mnou s krystalem a dáme se
Nedáme, ještě ne, teď jsem zase v pole dřív, omlouvám se, musím dojet až tamhle dozadu. Tak maják tady asi v poli můžu vypnout, ten tady opravdu potřeba není. Ale v nejhorším případě, když mi to chytne, tak tamhle mám asi čák. Sice bych s tím ten kombajn asi neuhasil, ale aspoň se tím můžu utěšovat. Tak. Takže pomaličku se blížíme, tamhle už na mě to pole vykukuje. Já to teda vemu asi tadyhle po kraji tohoto většího pole, protože to asi má být, já nevím, co je vlastně správná cesta popravdě, aby řekl. Myslím, že přijet jako úplně někudy jinudy ze zhora, no ale, co už. Tak, takže tady jsme u té první nejnižší úrovně. Tak, takže... Takže já to spustím. No a jdeme na to. Doufám, že to bude aspoň sklízet, když už nic jiného teda. Jo, něco nám to sbírá, slámu to tady taky hází. Tu pak budu samozřejmě taky nějakým způsobem zpracovat, protože každá koruna dobrá, nebo tady dolar teda spíš, každá deviza dobrá a... Takže to se sbírám horalem a dovezu asi do výkupu. Nebo to taky můžu polisovat na balíky, to jsem si ještě nerozmyslel, tam spíš jako problém je, jak bych pak ty balíky naložil. Já žádný nakladač zatím nemám. Hon tady sice existuje do 13, ale myslím, že nemá vidle na balíky. Tam nějaký vidle sice jsou, ale to je spíš na mravu a tak asi s tím balíky nejdou nabírat, to bych musel vyzkoušet. Nevím, uvidím. To se ještě rozmyslím, v dnešním dílu každopádně s tou slámou nic dělat nebudem. Protože pokud by se mi výjimečně povedlo tu sklizeň do týdne udělat nějak rychle, tak mám na programu ještě něco jiného. Ale to nechci slibovat, protože nevím, jak to půjde. Tak, já udělám takový podivný manévr, protože reálně by to asi takhle se nedělalo, ale dobře. Já myslím, že to můžu klidně vzít zpátky s rourou do pole, protože nehrozí, že bychom naplnili, když máme 23%. A tady tyhle ty úvratě, nebo ne úvratě, ty terasy, to jako není potřeba asi si udělat úvratě a potom teprve ten střed, protože to je projet tam, projet zpátky. Tam pak nahoře ne, tam je to větší, ale tady tyhle ty dvě určitě minimálně, možná i ta třetí. Ta je širší jenom tam vzadu pak. No i když ono to zase tak rychle nepůjde, jak na to koukám, no. Uvidíme. Když jsem se nepodíval, jakou má kapacitu zásobníku, myslím, že reálně měla 3600 litrů, ta E514, ale nejsem si jistý. 512 tam měla mín, tam měla myslím 2400. Nebo já o tom mluvím v minulém čase, ale neměl bych, že jo? Spousta soukromých zemědělců to ještě dodnes používá, že? Takže... Tak. To je zajímavý, dozadu se to rozjede jak přímo bleskem, ale dopředu se mu moc nechce. Tak.
třetí řádeček, jo, tady jako říkám, tohle to není tak velký, tam na to tu E516 nepotřebuju. Ano, taky bych tady se s ní vešel, ale... Potom na to velký pole, na tu trojku, nebo co to je, kde mám tu řepku, tam se mi opravdu nechce tady s tím malým kombajnem operovat. To bych se teda, že bych si pořídil ještě jednoho a hodil na něj pomocníka, to by taky šlo pochopitelně. Ale já bych spíš potřeboval taky konečně něco vydělat a ne furt jenom utrácet. To už jsem tady utratil mraky peněz, jinak pokud se divíte, že zase mám na účtu trochu víc, než jsem měl předtím, tak je to kvůli tomu, že jsem zase prodal tu Škodovku 180, protože mě v podstatě je teď momentálně k ničemu. Třeba ji pak použijem při těch silážích na pěchování v jámě, ale tak si když tak koupím potom znova, ale teď je mi k ničemu a ty peníze budu třeba potřebovat na něco jiného. Já si je nechci, pokud nebudu muset tady zbytečně přidávat. Uvidíme. Já jsem vlastně začal s tím, co mě dala hra, plus tady byla nějaká technika do začátku na té mapě, tak tu jsem prodal. Že? No, takže my to poberem tuhle tu terásku do jednoho zásobníku celou. Ještě tady ten kousíček pak dojedu, přesypem to do toho vleku, no a já se pustím pak do druhé a další terasy a to už... U toho už vám povídat nebudu, to si dáme v timelapsu, aby to zase tak dlouho netrvalo, protože především teda hlavně protože nevím, co bych povídal, tak. Takže ještě dáme ten kousek dobereme, tady jsem kousek vynechal, ale kašlem na něj. Necháme to chvilku domlátit ještě, abych to nevyp moc brzo, tak a můžeme vysunout rouru a... A jdem to přesypat, teda spíš respektive já si tady asi ten kombajn postavím tamhle trošku výč a zajedu k tomu s tím krystalem. Abych pak nemusel, hele, on sice opustil traktor, pan pracovník, ale nechal ho nastartovaný. To teda jako nějaký plejtvák. Tak. Takže to hezky necháme přesypat. Naše první sklizeň tady na Moravanech. No a dáme se tady teda do druhého, nebo do druhé terasy a jak jsem říkal, teď už to uvidíte zrychleně. I'm
understand. I love the air you bring. Everything. I'm in the sun. A fire is burning. You tell me to hold on tight. I wish that we could stay here forever. I wanna remember. Oh, the sight of you brings a fight in me. Makes me wanna move. Fingers down your spine. Looking in my eyes. Feel your hands on mine. Tonight. Mine, nothing to deny. Who's that other guy? Are you wasting my time? All these crazy fears that ends with bloody tears. Oh baby, we keep prepping long nights. Rock your body whole life. Don't bother the world side. Twerk it like a Vegas stripper, darling. Money stage mine. Billions in the cage fight. Fuck the thoughts and get high. And get high. Sometimes alright, fame is all we ride. Life is all about time. Feeling like the world is beyond our sight. It's all about the mind. We'll be doing fine. It's alright. It's alright. It's alright. Feeling like the world is beyond our sight. It's all about the mind. The mind. Sober, never getting older. I got all the time. Would you pour some wine for me? Smile for me, and I grind on me, yeah. We keep prepping long nights. Rock your body whole life. Don't bother the world side. Twerk it like a Vegas stripper, dollar money stage mine. Billions in the cage fight. Fuck their thoughts and get high. And get high. Sometimes alright, fame is all we ride. Life is all about time. Feeling like the world is beyond our sight. It's all about the mind. We'll be doing fine. It's alright. It's all we ride. Feeling like the world beyond our sight. It's your mind, your thoughts. It's your life, so don't you bother the worst knife. We are all the same, you don't have to explain, no. Just stay in your lane. It's all about the mind. We'll be doing fine. Living on the edge, sometimes alright. Fame is how we ride. Life is all about time. It's all about time. Feeling like the world is beyond our sight.
Tak jo, takže máme naplněný vlek, tady jsem ještě teda dojel ten další bunker. Myslím si, že má teda tu kapacitu trošku větší. Skutečně, já jsem se teda nekoukal na interna specifikace přesné, ale mám skutečně dojem, že tam má být 3600 litrů. No, ukazuje se, že žádnou další činnost už tady v tomhle videu nestihnu. Takže já odvezu tenhle valník, musím ještě dokončit tamhle tu horní terasu. To doufám, že do toho videa ještě nacpu, už teda uvidíme, jak to dopadne. Když tak to stříhnu, abyste viděli prostě i ten konec, ten poslední odvoz. Já to nebudu ani vyvážet do sila. Budu to odvážet rovnou do tamhle do ZZN-ka. Já se radši podívám, ale myslím si, že do ZZN-ka jedině, kam jinam. No, ZZN pšenice, ano. 2703 za tunu nám dají. Tak jo, takže... Kudy tudy, ještě se podíváme. ZZN-ko je tady nahoře. A já jsem teď tady, takže já bych to mohl vzít tady tou horní cestou, já vůbec nemusím jít tady dolů. Takže doufám, že to tady chudák, která krystal vytáhne, tu naloženou 9 tunu. No, od se mu teda jako nevytáhne. Evidentně nevytáhne, takže já to budu muset stejně vzít spodem. Ať chci nebo ne, protože on to chudák nevytáhne. Tak a už jsem to tady zlámal voj už, že to samozřejmě neubrzdím z toho kopečka. To já nevím, mně se nezdá, že by ten krpá byl takovej. To já se tady ani neutočím, koukám. No, to je přesně ono. Se mi to vždycky z toho kopce rozletí, že já už nemůžu s tím nic dělat. Dobře, nedá se nic dělat. Musím to vzít spodem, evidentně tamhle to nevyjedu prostě. Což jsem teda od té 80ky nečekal, ale dobře. Si tady trošku zaskáčeme na polňačce a hold to musíme vzít. Počkej, jde nějak rychle, teda jako 40 krystal asi opravdu jet neumí, teda. Jsem měl mírně tady na té polňačce, přece jen jako by to asi nedopadlo nejlépe, si myslím. No a příště to bude epické, protože kam nestihnu určitě všechny pole, to ne, ale bude mít ten větší kombajn. Tady už to mezi tím stačilo to pokusné pole uschnout, ale to mě tak netrápí ani. Bude mít větší kombajn příště a větší odvoz. Tatru a možná ještě k ní přikoupím autovlek, protože i když ona ta řipka zase tolik nesype, takže uvidíme, nebudu to předjímat, ale nejprve teda musíme odvést toto, tam nevýhoda je, že je to daleko.
Tak. No, teď tady máme další kopeček, tak já doufám, že když jsem takhle rozjetej, že to teda vytáhnem. Nevytáhnem. To je v pytli. Proto mě neříkejte, že si budu muset jet pro tu 161. Tak to, ale to jste mě teda jako fakt opravdu dostali. Bych teda jako v životě nečekal, že 80 nevytáhne 9. To chtěl zjít jako trošku na šikmo aspoň, ale koukám, že prostě nemám šanci. No nic, no, nedá se nic dělat, prostě jako nejde to, nezbývá mi nic jiného, než si teda dojet pro silnější traktor, ale opravdě jako obávám se, že more reality s realitou tak společného v tomto případě tolik nemá. On ani nezabrzdí, to snad není možný. Ne, já stojím na brzdě a traktor furt jede dolů. Tak co, zvládneš to? No, sláva. Tak jo, no, dobrý. Aspoň, že tak. Tak, takže už se blížíme tady ze zetenku, teď jenom ještě abych trefil věz, to je asi tamhle vzadu. Jinak pokud to koho to zajímá, tak ve Farming Simulatoru 15, tamhle jak jsou ty zábrany, kam už se nedá jet dál, tak tam přibyla pila, jo, ale popravdě už to podle mě jako nebylo ono tak úplně. 17 se tam mapa měla chyby, no nevím. Tak, já nevím, na kterou stranu tam mám vyklápění, ale je to docela široký. Špatná klávesa. Musím se podívat, jak se to vůbec vyložit, je kvéčko tady, překvapivě. Tak, teď popravdě jsem se nedíval, kolik jsme měli předtím, takže vůbec nevím, kolik jsem na to dostal, ale to bychom mohli zjistit z toho, si myslím, z toho, tak, to máme, to jsou ceny, to ne, finance dnes, tak, příjem ze sklidně na 25 411. Tak, takže frčíme zpátky na pole, já tam vysypu kombajn, dojedu, tady jsem to ani nebral přes váhu, drze. Dojedu to pole, odvezem ten zbytek a to bude asi pro dnešní díl všechno. Já to teda teď už můžu prozradit, co jsem chystal, no, jak tam mám vlastně tu půlku louky sena, tak
jsem to chtěl slisovat na balíky. Ale hold, to zase bude teda nejspíš asi do nějakého dalšího dílu, že do tohoto dílu už se to evidentně nevejde. Opravdě jsem to nečekal, myslel jsem, že tu sklizeň bude mít dřív. Vezmeme to tady teda touhletou polní cestou, ať zase si ukážem další část mapy. Pro toho, kdo ji zná, to budou vzpomínky, pro toho, kdo ji nezná, tak aspoň uvidíte další kousek. Tady máme fotbalové hřiště. A tamhle je velká lochna, tak musím dát bacha, abych to tam nezalomil. Tak. Pokud mě paměť neklame, tak bychom měli tady projet kolem toho lesíka, za ním by mělo být mezi poli hnojiště. A pak vlastně bych měl sjet doleva dolů k tomu stohu balíků slámy. Tady máme to hnojiště. Koukám, že tam asi naváží čerstvý hnůj, protože se z toho kouří stále. Tak a já... Ne, to už bych jel špatně, takže to už musím trošku couvnout. Já musím jít tady doleva a tamhle ještě. Tady kus po asfaltce a potom teprve. Máme už jsou vidět ty terasy a v dálce stojící moje E514. Akorát mě teda mrzí, že opravdu musím 9 tun táhat tady tímhletím. No nemusel bych samozřejmě asi nějaká, možná že třeba i 100 by to vytáhla, jo, nebo 101, ale to zase nemusím kupovat 50 traktorů na stavku. Takže tam dojedem dozadu, vysypem to a pak asi nejspíš bude střih a pak vám ukážu jenom ten konec, protože já si myslím, že to video už je dost dlouhý, čas si nekontroluji, bohužel moje chyba, ale no uvidíte, buď uvidíte další timelapse. A pokud už by bylo času pomálu, už by to bylo moc dlouhý, tak prostě uvidíte střih. No ok, takže máme to sklizení, já to tady přesypu. Pojedem v koloně asi jenom kousek a já se pak teda odpojím a odvezu to do cíle, no a tím skončíme. Tím, jak uklízím stroje, už vás asi nebudu zatěžovat, to já si teda potom uklidím. Ale chtěl jsem vám ukázat právě, kolik jsme celkem z té pšenice získali, takže tak. Tak, takže kontrole. Počkej, kam jedeš? Jasně, protože tenhle ten nemá tu distanc nastavenou, dobrý, už má. No a jedem, chlapče. Jede za náma, jo, jede za náma, tak je to dobrý. Vem to spodem, nebudu brát horem po té polňačce, protože jak říkám, já pak ten kombajn někde po cestě nechám a budu pokračovat jenom s tím krystalem a vlekem. Tak. Jdeš za mnou, jdeš, dobrý je to.
No a příště asi uděláme maličku změnu teda plánu. Já jsem původně myslel, že začneme tu řepku sekat, ale aby nebyly dvoje žně hned po sobě, tak se spíš pustím asi do zpracování slámy a toho sena, který jsem dneska nestihl. Takže příště bych to viděl spíš teda na lisování a odvážení balíků případně. A teprve potom přes příště, jako za 14 dní vlastně, kde bude ta řepka. Řepky máme mraky, říkám tři pole, všude to asi ukazovat nebudu, ale tohleto malý plus jedno to větší třeba. No nevím, to asi nedáme v jednom díle, ale nějakým způsobem třeba prostříhám nebo něco. Protože ona i ta 7-metrová lišta UDE 516 bude na to velký pole přece jen, to bude chvíli trvat. No. Všem nehodlám si tady kupovat nějaký obrovský Lexiony nebo New Hollandy nebo něco. Tak zapnem maják, protože vyjíždíme na silnici. Tak, tady bacha, ať nás něco nesestřelí, když tady teda nic nejezdí. No a tamhle teda někde na té křižovatce bych rád nechal kombajn, a což by měli ze mě místní určitě hroznou radost, když bych jim tam odstavil, ale tak tamhle já nevím, někde a nechám stát třeba před tou kapličkou úplně, nebo to tam postavím do příkopu, to je jedna. Asi spíš do toho příkopu, kdyby tu tady nějaký příliš rozvášněný jezdec střihnul, tak. Tak. Takže já to tady takhle odstavím. A tam nějaký vysoký obrubníček, s tím jsem nepočítal. Tak. Majáček vypnem, motor vypnem, přesednem do krystala a kolik tam máme? 77%, 9200 litrů. Dobře, takže budou 3/4 toho, co minule. Minule jsem dostal kolik 25 tisíc. Takže 3/4 z 25, ježiši, to jsou počty. 12,5 a polovina z 12,5, ježiši. To je 6250, jo. Takže to je 18, necelých 19 tisíc bych měl dostat. Už to nějak začínám chraptět, se omlouvám. Tak, takže už jsme téměř v ZZ-tenku, ještě tady tohleto pole musím obět, to je jako pořádný, a tohleto kdybych měl, já nevím, orat, to bych se z toho asi zvencnul, teda jako upřímně. No, by asi trvalo hodně dlouho, už měl na několik dní asi. Tak. ZZ-enku asi dobře se jim daří, když tady má někdo bavoráka odstavenýho. Tak, vem to tentokrát přes váhu. Co nám váha uká, je 20,41 tuny. Špatná klávesa opět, kvěčko. Tak, takže já se opět podívám, kolik teda ono celk to bude ukazovat, že jo, ten celkový příjem, ne kolik jsme dostali teď, ale příjem ze sklizně je 45 tisíc. Takže to bylo ještě o trošičku víc, o pár stovek.
45 tisíc to vůbec není špatný. No z té řepky doufám, že bude teda ještě lepší vývar. No, ale to uvidíme ze dva díly. Pro dnešek vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám díl líbil. Mějte se krásně, no a příště zase ahoj.